to například u pištoli. Jak dlouho ti to trvalo? Dlouho. Dlouho? To je třeba... 100 hodin práce. To jsi použil za základ, takovou tu síťovinu nějakou vojenskou? Jo, a če. Kolik jsi dal za ten materiál? Pár stovek? 1500 a 100, 200 na zásobu. To je docela dost, no. Je to jako pončo, takže si to nasuneš a vlastně tu nám mám také klipy a tím si to pozapínám. Máš jeden zásobník na 30? Na 40. Tak to ti teda pomůže. Stačí jeden náboj mezi oči, ne? Přesně tak. Uvidíme, no. Kolik nás to je zatím? Čus? Koho se čeká, vole? Na tebe, ne, ty jo. Tak to si přišel, jo? Žádný fotbalek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct a ještě přijedou tři. Tři a jeden. A gumitek ještě. Jo, takže čtyři. To je super, no, 17 lidí už je pěkná. Jo, na. Jo, dík, ty jo, super. To tady je fakt nějaký čiklý má, vole, na tom už je nikdo. Jiný kraj, jiný mrav, ty jo. To jo, jiný marv. Kolik nás je teďka? Raz, dva, tři, čtyři. Vidím pátého, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý, čtrnáctý, patnáctý, šestnáctý, sedmnáctý a já jsem osmnáctý. Takže jo. Tak jo, jsme ready. A dáme 10 životů nebo jak? Jo, 10, jo. OK, go, tak hra. Když dostanu, kam půjdu? Tady se vrátí. Jo, dáš si čárku a jdeš zpátky, dobře. Já půjdu asi nahoru na kopec. Mám? Mám! Tak s plničkou fakt běhat nebudu. Taký rachlet. Ej bacha, někteří lidi mají dostřel až sem, tak se aspoň otoč záde. Celý tým, kdo mi Adam a Evy jsou mrtví, tak jo? Adam a Eva, to jsou ti dva malí? Ne, Adam je ten borec a Eva je jeho škár. Ej, ty vole, ty tady běháš s nějakou FSD-kou, nebo co to je, pro boha? Ne, to je moje, domácí. Aha. Doma někde. No to nic nemění na tom, že běháš za stream nožem, vole, na adsotu? Víš jak to, to se vždycky říká. A nepřehmátneš se, nemáš ty gumák někde vedle? Ježíš to ne, nože nepožívám. Když už tak nemají ochvatku rukou, to je jen jakože. Když si třeba krajíš chleba nebo. Tak to se hodí, jo. Ten mám taky, jo. Ale víš jak, gumový je gumový. Hej Joši, ale počkejte, nejsme náhodou úplně jako v hajzlu všichni teď? Jak nás tu vidím všechny? Máme 3 životy nám zbývají. Takže to chce plán. Ej, vidím ho přímo za hrází. Yes! Pojďme dopředu. A bacha, vlevo nahoře je někdo ve svahu. On má strašně dobrý přehled. Yes! Mám! Máme 10 smrtí, prohráli jsme. Už nám nastíní scénář hry? Jo. Zahrajeme kapitána a odpadlíka. Ti, co hráli minule, tak ví, o co to jde. O co jde? U mě si vylosujete lísteček. Máte tam barvu strany a vaše povolání, nebo povolání, to, co jste. Jsou 3. Je kapitán, odpadlík a obyčejný voják. Všechno je to na tom papírku. Máme tu červené a modré. Přijdete si vylosovat. Teď, v čem je zabitej háček? Kapitán se musí ubránit. Když umře kapitán, tak celé družstvo prohrálo. Pak jsou tu 2 odpadlíci. Jejich funkce je taková, řekněme, zábavnější, protože jsou jakoby špioni. Jsou v tom týmu a zjistí, kdo je ten kapitán. Potom musí přeběhnout, říct to druhému týmu, aby ten druhý tým mohl jít po kapitánovi a vyhrát.
Takže jde o to, že se nesmíte prozradit, že jste odpadlík, musíte zjistit, kde je kapitán, pak úspěšně přeběhnout a všechno jim říct. Rozuměno? Jo. Jo? Tak si pojďte vylosovat papírky. Jdu první. A když zemře, skončí. Jo, smrt je okamžitě, tady není respam. Ještě mi zakryjí ze zhora, ať nevidím, to prosvítá, co si beru. Aha, je to jenom to dlaní zakryjí. A můžeš si tebe vzít? Nebo si vezmu prostě první ze zhora. Nevím, jakou tam máš. To jsem já, to jsem máš. Tak je to, buď musíš věřit, že je tvůj ten odpadlík, anebo ne. A ty můžeš jít třeba, když říct, že třeba Bob je odpadlík, tak ho prostě z ničeho nepřejmeš. Takže voják, kapitán a odpadlík, jo? Prosím? Když se mi bude zdat, že je odpadlík, může ho sundat, jo? Jo, musíš. Co? Můžu sundat odpadlíka? Jo, kdykoliv, určitě. Jo, tak to je dobré. Odpadlík je teda z druhého týmu, ale může zabíjet protivníky až potom, co přeběhne, jo? Aby to nebylo tak zakažné. Jo. Ty papírky ti máme vracet? Jo. Víš, kolik mi to dalo práce? Ty vole, tady tak fajně svítí. Tak ne. No prd, ale to se nějak přilepilo. Kurva, ty jak zmrt, ty tady. Co s tím, proto mi to trvalo, ta příprava, to je jasné, jo? Ne, nemusíš to rozmazávat po všech. A dva vlastně odpadlíci, kteří během přiběhnou, a to nechci, si míchej. Tak jo? A komu to mám potom dát ten papírek? Odezvat zpátky. Pamatujte si, co chce, můžete si to nechat na hru, jestli chcete dokazovat, že jako fakt jste odpadlík. Jo, si to to se možná bude hodit, ještě někdo bude mířit na ksicht. To, že někdo to hraje tak zákeřně, že tak někdo si. Všichni mají, ještě mi tu tři chybí. Ne, on je odpadlík. No, jasné. Já vlastně nevím, s kým jsem, že? Ještě dokud se nepodívám. Super. Tak jo, máme svoje papírky, barva označuje tým. Modří jdou doprava, červení to může rozůstat. Víte, co máte dělat? Červený. Počkej, já se ještě nepodíval. Modrá doprava. Modrá je dobrá. Ty brýle, to je taky globálnější problém. Jsem modrý. Já taky. Vy jste modří všichni? Tak to je super. Ne, ty jsi taky modrý? Jsem. To je paráda. Ve zbraní, ty jo. Vidím, že máš už maskovací na tom nějaký ten nátěr na bundě. Jo. Nátěr doslova. Doslova. Rychleji. Jo, doběhneme všichni prostě minimálně jak teď k tomu potoku. Ale doběhneme znamená asi, že všichni rychle, no. Jako předsadajte do trojic a jedna bude dvojica. To dvojica půjde se středom tým bunkrom. Ty trojice na boku. My jdeme vrchem. Hey, a co tady tím vrchem, to ne? Píš vrchem bych poslal. Můžeš klidně, no tady má ne vrchem, ale musíš doběhnout tam a pak jo, vyběhnout nahoru. A bacha, jo, je tam v tom svahu kompost, hnojiště a takové překlapka. Jo. Ale můžeš se plazit po povrchu, ale zva nemůžeš. No, jo, tak jo, jsme ready? Ale nahoru bych poslal jenom dva, ne? Klidně, tam tři dostanou tečku najednou, akorát. Sniper s někým, kdo bude klid. Já se nikam drápat nebudu. Já jdu. Já budu bránit vůdce. Pod středem dopředu. Co? Pojďte dopředu, já budem za vámi. Tak jo. Já si najdem nějaký živovou horku. Operace má lidský štít. Je to jasné, jo? Ale že mi střelí. Ale že to zašívo. A jak uvidíš, že běží dolů. A kdyby to myslel dobře. A Krysa nebude vědět, kde jsi. Jak to nějak nezapojuje. A kdyby to myslel dobře. Proč pak se nezapojuje? Ještě jsi nestratil slovo s námi. Jak je ten? Nepopravíme hráči zrovna? Jeden hráč, žádný hráč. Jsi jenom položka. Jdem. Jsme ready, jo? Tak jo, jsme ready, můžeme hrát? OK, go. Jdem k tomu, jo? Ještě! A hlídejte krysy. On už běží jeden rychle nějak. Já bude zrovna rychle. Kde jsi? Hej! Nahoře! Hej, bacha! Jeden je nahoře vpravo, nad cestou někde.
Ano. Vidím vlevo panáčky. To je naše krysa. Mám. Čau. Ty jsi mě zabil, co ty svině? Ne, to bylo někdo z druhé strany, ale ty jsi zabil kouťáka asi. Fakt? Někdo tady z tohohle směru. Já jsem zabil naši krysu, že? Byl jsi naše krysa? A běžel jsi za náma. Myslel jsi, že... Já jsem právě neviděl, já jsem viděl, jak se k nám někdo plíží, no. Tak jsem to viděl já. Lidi chodí po davech, jak to tak sleduju. Teďka chci zahrát tu další hru, jo? Na těch 20 nebo kolik? Teďka se dá asi Conquest na vlajky. Jo. Budeš se rodit na poslední dobité vlajce. Jo? To je dobré. No, tož dobré je to, když máš velkou mapu, ale na pískovišti buď se budeš rodit uprostřed pískoviště, nebo na nějakém z kraju. Dole berete, nahoře mi to vracíte. Jen se koukněte. Jsem modrák. Obránce? Jo, máš jo. Pojďte jenom sem, ať se na sebe koukneš a vidíme, kdo je. Modrá je tam, červená za mnou. Jo, obránci sem, taky chci vidět, s kým hraju vůbec. Jo, máme dobrý tým. Tak. Čus, čus. Kolko nás dostalo? Moc... Tam? Jo. Já nevím, já jsem umřel, ale to nevím, tyjo, fakt nevím. Nebo už bojí dost blízko, blízko, troch jsem sejmul. Jo, tak to jsi dobrý, to jsi lepší než já, ale jsem jenom vcípl. Ale vidět nejsi, tak je to dobrá. Ani já moc toho nevidím. Protože jsem viděl kolo. Sluneční brýle ještě, no. Blíká tam kram? Oni jsou Američané. Jo, sniper, dívej. Amor. Jo, máme snipera, dobré. Amoris! Amori, pojďte. Chcete někdo nějakou změnu? No tak i vás je více, respawn, čeresa. Tak minutu. Tak jsem to nemyslel. Ne, ale vás je více na smín, tak čeresa. To je pravda, no. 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 Minuta je fér, to je taky dlouhá doba, tyjo. Je to mrtě dlouhá doba, jako taky. Tak než tam dojdeš a než zpátky, tak to bude trvat. Tak jo, tak my se vydáme asi na cestu. Takže vy začínáte na vodárně. Jo. Se prvního tuhle vlajku. Tak my začneme tu, ne? Počkej, kterou první, jo. Ale to je fakt, můžete zůstat rovnou tady, ne? Je. Jo. My jenom bráníme? My jenom bráníme, no. A kde jsou ty vlajky, ty jo? Tady, jo, na vodárně je první vlajka. Jedna je tady u toho kopce. Já mám první auto, ty vole. Tady, dívej, ona visí na stromě. Přímo přede mnou, na 15 metrů přede mnou. 3 metry vysoko. Žlutá vesta reflexní se stříbrnýma. Tak jo, jsme ready, můžeme hrát. Hrá, go! Hrajem. Yes. Yes. Oh. Zbraň. Vlastně nemám záložní, takže nic. Yes.
Yes. Jsou pěkně nasraní. Yes. Mám. Mám. Co jsou oni tam, ti zvoní, jo? Tam někdo je na cestě, ne? Za potokem. Pěkně se zastromej. Tam někdo je? Jo, ten už má. Druhá vlajka padla! Já si vím pravou. 3, 2, 1, 5. Nemuseli vědět. To je na kokot. Je tam čas furt za těma silama. To je tam? Aha. Mám něco tu, ne? Aha, ty si hledáš to vidíš. Ty jsi tam byl dobře, jak jsi začal střílet, já jsem myslel, že jsi nepřítel, tak jsem na tebe vyběhl ze zadu, nebo jak to namířil, a úplně jsem si všiml, že jsi tam, celou dobu jsem o tobě nevěděl vůbec. To bylo dobré.
A oni pak furt tichu střílali po mně. A ty jsi střílel na ně do toho svahu? Takže právě oni tam přeběhali a já jsem musel touto puškou po ně střílet. Já jsem je neviděl na právě. Stafik, a ten se mi nějak zasekl, ale čo, třeba někdy to je taky nespoláhlivé. To prostě... Ty vole, on tam stál, on mě neviděl vůbec. Ne? Vůbec neměl šanci. Víte v klubu? Tancoval jsem. Tam je bylo vpravo, vpravo, stromu taky. Hlavně si to chce počkat, no, až si už myslíš, že jsou v bezpečí, tak teprve udeřit. Já půjdu asi trochu doprava, i když je to tam održku. Aha, ale dívej, tam jsou vpravo, tam... jsou dva nebo tři kam. Naší nebo jejich? Ne, jejich. Aha, to je dobré vědět. Je, teď byl zaslou za stromu, vidíš ho? Jo, poslal jsem mu jízo. Nemá, hej. Podle všeho se vrací za strom. Jo. A on to má 5 metrů k vlajce, víš co? Já jdu tady doprava. Zkuste odvést pozornost, já doběhnu doprava pod ten kopec. Sorry, sorry. Sorry, musíte hlásit, kuci. Ano. Yes. Yes. Oh yeah. Yes. Už mě asi objevili. Yes. Co další pán na holení? Yes. Sorry. Yes. Jdeš-li kule, jdu tam.